Una vez dijo tres. Ya tú me dejaste boca, ¿no? Tak, ale ty chodíme, jo? Pozorka, to tam má, když si nechci spoustu bude teplá. Ne. No, tady je ona, mene, jo, brigada. Já jsem jediný chtěl, že ona věděla. Ale. Ježiš, pojďte. Nikdo volala s ní. Volá bych ho. Ty volala zpátky hned. Hele, nemám je pustit, to na dvorek.